Takže zdravím nás po delší době, tady zase David. Dneska mi přišla vlastně poslední věc do toho, abych zkompletoval vlastně kompletní kombo Miniho 4 Pro, kdy vlastně Miniho jsem koupil v základu samostatně jenom ovladač a droníka s jednou baterkou, pak jsem extra dokupoval 2 baterky a nabíječ dvoucestnej. Samozřejmě jsme pak přikoupili náhradní vrtulky. Tady mi zůstaly kniplíky z RC1, takže ty se hodí na RC2, ty jsou úplně shodný, takže u RC2 náhradní nebyly, takže to se fakt bude hodit. No a úplně co poslední jsem si dokoupil, a to v kombu vůbec není, to jsou vlastně jenom NDčka pro Miniho. Jo. A to celé mi chybělo dát do originální brašny DJI a tam mi právě přišla teď to tam nemůžu nacpat do toho obrazu, tady je ještě zabalená v krabici, takže já ji jdu vytáhnout. Kdo má Miniho 3 i 4 vlastně, tak by měla ta brašna být prostě stejná pro oba dva, jo, prostě pro oba dva ty typy, nebo vlastně ta brašna z 3 je vlastně dávaná i k té 4, jo, takže konečně, podíváme se na něj, jak vypadá vůbec, tak zkusím přizvednout ten obraz. Tak, všechno dáme bokem teďko teda, droníka, vrtulky, všechno, tak, tady máme samotnou brašničku. Ona je fakt pidi teda, jako fakt pidi, ale na pidi bez drona stačí pidi brašna. No, takže takovýhle trouhelníčky jsou tady po stranách. Je zase takový ty podle mě z té zrnitý jako kůže, taková ta hrubší. Nevím, jestli to dokáže doostřit. No, a to je takový vzorek na sebe. Tak, teď mě zajímá uvnitř, jak to vypadá uvnitř. Co tam máme uvnitř, jak je to řešený, jo? Takže se to otvírá v tom stylu od sebe, jako u Avaty 2. Takže tady máme malinkou vnitřní kapsičku a příslušenství. Jsou třeba zrovna ty vrtulky, je tam rovnou pošleme. 2 vrtulky máme, jeden pár, druhý pár, šroubováček na ně. A asi tam přihodím rovnou i ty MDčka, protože to je fakt mini krabička, tak ať mi to někde nelítá po brašně. Takže tady jsme měli veškerý příslušenství pro Miniho. No a pak je silika tady zase, bože, silika je fakt všude. Jo, takže tady máme takhle rozdělenou tu brašnu vlastně místo pro dron. A tady ovladač a tady baterky. A tady ještě nějaká kapsička, tam se ještě něco může přihodit. No, tak uvidíme, jak se to tam poskládá. Takže Mini. První tam hodíme miníka. Tak, miník je na místě. Pak tam dám asi baterky. Tak. A ten kontroler podle mě půjde na vejšku, protože na 4 ho tam asi už nedostanu. No, jako jde to tam celkem jako na těsno, teda popravdě. Popravdě to tam je fakt na těsno. To jsem čekal, jako, že to bude takový jako toho Mavika, takový, jako, že tam pošlete, on tam spadne jak... Takže no, aha, já už jsem asi na dorazu, aha. No jasně, já jsem na dně, já to tam cpu, já už jsem na dně dávno. Tak to jo, tak to jo. Dobrý, no, tak ty baterčičky. Tak. No, je to tam všechno. Paráda. Teď celý zavřeme. Paráda, tak. A Mini má svoji brašničku. Takže teď jsem ze základu vlastně Mini 4 poskládal maximální kombo plus ND filtry, které v kombo nejsou. Takže mám o něco málo líp vyvolený kombo, než je originál kombo. Ha! Tady to. Nějaký čtení. Neprat. Jasně. Nežehlit. To utrhnem. No, takže tak. Tady koukám, že ještě stavitelný to. Ještě fakt zabavil.
úplně fungovala. Paráda, jsem nadšený. Takže tak, to by bylo všechno k té brašničce pro Mini 4, která je vlastně shodná i s Mini 3, Mini 3 Pro. Jo, úplně stejná brašnička. No, takže tak, to by bylo vše. Pokud se vám video líbilo, nebo máte nějaký dotaz, klidně napište, sdílejte, lajkujte, budu za všechno rád. A v dalším videu se zase uvidíme. Takže přeju pěkný den a mějte se, ahoj.